Zdravím příznivce železnice i všechny ostatní. Moje jméno je Pospa a z kanálu Vláčkaři.cz vás vítám u dalšího Let's Play z Train Simulatoru 2018. No a dneska se opět projedeme po trati Kladské Pomezí a dáme si rychlík, říkejme mu třeba 931 úpa, ze Starkoče do Malých Svatoňovic. Dneska si projedeme teda tenhle ten úsek, je to taková pohodová 20, možná 25 minutová jízda a jak už jsem říkal, tak tady na této trati by se krásně dali jezdit ty trutnovský rychlíky, no a úsek z Jaroměře sem už máme projetej, tak jsem si říkal, že to dáme ze Starkoče dál. No a pokud tady bude dost lajků, třeba si můžeme stanovit nějakou takovou pěknou hranici, která je reálná, třeba já nevím 150 lajků, dejme tomu, pokud tady bude 150 lajků, tak příští týden to dojedeme až do Trutnova, to asi si myslím, že zní fér. Ještě rychle si ukážeme, máme klasickou soupravu Ačko, BDSko a potom dvě BPEE tady jezdí, to je BPEE 237, to je přesně to, co tady jezdí, po případě ještě BMZ, ale to BMZ není úplně hezký model, takže na to jsem se vykašlal. Tak, co my uděláme, zapneme baterky, ne, ještě předtím zapneme řízení, teďka teprve nám půjdou zapnout baterky, nebo už, jo, teď vypadá, že jsou zaplý. Já vlastně nevím ani, jestli jdou zapnout s tím vypnutým řízením, ale možná jo. No to je jedno, směr do dýzlové polohy, to je samozřejmost, no a nahodíme mašinku. Minule jsme jeli s taky s brýlovcem, to máte pravdu, ale minule jsme jeli s nulkou, dneska pojedeme se čtyřkou, a to je ten hlavní rozdíl. Tak, naskočí nám to někdy? Naskočí nám to někdy. Tak, teď už to můžeme pustit, můžeme zařadit směr. Rožnem si pozičky. Tak, dal jsem schválně si čas trošku večer, protože ten rychlík tady odsud jede někdy po 6:30. Nebudem řešit jízdní řád, to víte, že v 18 se většinou neřešíme, ale aspoň jsem chtěl, aby to sedělo, tak jsem si to dal v podvečer. Tak, teďka mě tak jako došlo, že jsme to neměli vůbec nějak přichycený, já jsem suverénně povolil ručku a vůbec to neřešil. Tak, nahodíme VZ-ku, jinak VZ-ka jo, vlastně ona se tady zapíná tím přepínačem té frekvence, no, což je trošku nereálný, ve skutečnosti je to na čtyřkách, jestli se nemýlím, ve strojovně. Tohle máme dobře, no já myslím, že teďka už nám asi nic nebrání tomu, abychom opustili tady Starkoč, no a vydali se vstříc další stanici, kterou je Červený Kostelec. Takže polníme přídavnou a pomalu jistě vyrazíme, pomalu, ale jistě vyrazíme. Můžeme si dneska ukázat i ARRko, já jsem se mu pořád úspěšně vyhýbal, protože já jsem vám říkal, že na těch čtyřkách je fakt docela blbý, ale bylo by asi fér, abychom si to ukázali a věřili jste mi, jak blbý opravdu je, takže si ho v průběhu dneška ukážeme. Tak, jinak se budeme snažit soustředit na jízdu, nebudem moc dělat jiných blbostí, když no, uvidíme. Dost se tady mění rychlosti, a to v rozmezí 70 až 80, chvilku 70, 75 a tak dále. Což tady na tom mechanickém rychloměru se neodhaduje úplně nejlíp, ale myslím si, že se nám to nějak povede. Každopádně projedeme ještě dvě zastávky, než dojedeme do Červeného Kostelce, je to asi 10 km, není to tady daleko. Potom budeme stát i na jedné zastávce, Rtyně v Podkrkonoší, no a pak dojedeme do Malých Svatoňovic a tady máme 80, dobrá. Tak, tlačítko musíme pořád mačkat, můžeme klidně zabrat i víc, já jsem to nechtěl úplně nějak moc hrotit a moc přehánět, ale vypadá to, že to půjde úplně v pohodě, takže můžeme hezky zabrat. Jo, mašinka zvládá krásně. Tak, já vám klidně ukážu to ARRko asi hned, ono je to docela jedno. Poměrný tak bude tady, jo, já musím přemýšlet, co se čím dělá, tímhle zapnem. No, tak máme páku asi tak, že už nám nebude přidávat, OK. Tímhletím, jo, tím se volí, ne, tím se nevolí poměrný tah. Tím se volí jízda lomeno nejízda a tímhle se volí poměrný tah, jo, takhle dáte maximálně, jestli se nemýlím. Tak, jak to ARRko funguje? V celku jednoduše, my vlastně tou jízdní pákou, podle toho, pod jakým máme úhlem, tak tím nastavujeme, jaká rychlost tam je. To znamená, teďka, když bych ji dal kousek níž, nechci přešvihnout, tak uvidíte, vidíte, že už jsme se dostali pod tu hodnotu, kolik vlastně jedem, takže už nám to spadlo. Ale my chceme tam těch 80, tak si to pokusíme nějak odhadnout. Každopádně tam dáme tam tu stovku a okolik to bude mít o tolik. No, nemám to úplně v ruce ty polohy, fakt na to jezdím hodně málo. Každopádně tady teď máme 75 a pořád to lehce stoupá. No, pokusíme se s tím nějak vyjít, ale jak říkám, není to úplně jako, že by vám to tu práci nějak ulehčovalo tady to ARRko. No. Ukaž. Bychom tak potřebovali tuhle rychlost tam nastavit. Ukaž. Tak. Malinko víc. 70. No jasně, když
se pokusím tam nějak nastavit těch 75, což se mi vlastně ani nepovedlo, tak je tady mezi 80 a zase můžem trošku přidat. Takže ono je to takový jako že žádnej med to není, no. Tak, každopádně jsme tady měli tabuli před zastávkou a první zastávka, jestli se nemýlím, je Řešetova Lhota. Takže tady jedna ze dvou zastávek, který budeme projíždět, ukáž, to vypadá docela dobře. Podle toho, jak ten poměrný tah už padá, máme tam skoro 80. No, to vypadá docela v pohodě. Tak, takhle nějak bychom to mohli nechat, ještě malinkou berem. Paráda, drží nám to krásně tu 80. Tak, a teďka to bude tak fungovat tak dlouho, dokud tady ta 80 bude. Což ovšem ona tady nebude úplně dlouho, takže uvidíme, ale jo, tak jako dá se s tím RR-kem naučit, to zase ne, že ne. No dívejte se, už máme 75, takže to musíme malinko tomu ubrat. Tak, stačí fakt jenom trošku. Musíte se s tím naučit, což jsem se ještě pořádně nenaučil, vzhledem k tomu, že jsem s tím moc krát nejel, ale... No a poměrný tah je tady, tady máme režim jízdy, to znamená takovou můžu dát do výběhu, jenom abyste mi věřili. Tak a to je asi tak všechno, no. To je asi tak všechno zajímavé, co by se k tomu dalo říct. Tak, tady zase budeme jít do 80. No a tím výběhem jsem si to dost pomalilo, no to tady pořád stoupá. Takže teďka budeme muset pořádně zabrat. Mějte se, krásně jede. No, je to pěkná mašina. Tak, 754. Tady teda v praxi, no, nejezdí, no. Oni tady takhle, oni tady v praxi jezdí často, ale pravidelně tady mají jezdit Katři 750.7. No a tuhle tu mašinu jsem vzal z toho důvodu, že má úplně klasický nátěr. Prostě když se řekne brejlovec, tak si myslím, že si většina z vás představí nějaký takovýhle nátěr. No a v tomhle tom klasickým zeleno-krémovým nebo zeleno-bílým, to asi není krémový, že? Nátěru tady jezdí právě 754030, takže jsem si říkal, že tohle nám jí má připomínat, i když ta osmička už v reálu jezdí v Praze, myslím, a má najbrd dvojku, takže tu už byste takhle úplně nepotkali. Ale pro nás je to dneska 754030. Tak, tady vidíte, že poměrný tah máme na plný koule a stejně se tomu moc nechce, ani těch 80 nejedem, i když je tady 85. A uvidíme, no, moc se tomu nechce. A krásný přejezdy, ale je tady docela hezká trať. Tady odsud jste od Červeného Kostelce, myslím, viděli i nějaký záběry, jestli se nemýlím. Někdy v zimě tady Honza byl, já se přiznám, že já jsem tady nebyl, tady byl Honza s Nunim, takže nemůžu úplně přesně říct, kde to bylo, ale někde tady vím, že byli. To já jsem byl v tu dobu, myslím, v Rakousku nebo kde. Tak, že by to aspoň překročilo tu 80, no moc se tomu nechce a vidíte, že pořád to jede skoro na plný výkon, jo? Tak, teďka budeme projíždět zastávku Olešnice a pak už je to kousíček do Červeného Kostelce. No teď už je tam moc, ale... Tak no zase to nepřebrzdí jako kámo, jo? Jsem byl rád, že to jelo. Člověk trošku ubere a už je to problém. Tak kolik je tady? Tady je 80. OK, no. No a do Červeného Kostelce dojedeme takhle a pak už si to chytneme hezky na ruku a budeme se soustředit na udržování rychlosti sami, protože si myslím, že to bude asi lepší než tohleto. Tenhle ten úžasný vynález. Tak 80, 85 už, dobrý. Ne, to je moc. Jenomže tam je prostě na prd, že on z toho hned a strašně moc nabrzdí. Takže vy tam fakt poznáte docela kulový, no. Já jsem se snažil tam nastavit těch 85 a úplně se mi to moc nepovedlo. No, to nevadí. Každopádně tady už každou chvíli, jestli se nemýlím, bude předvěz do Červeného Kostelce, jestli si to dobře pamatuju. A měly by tam být 60-kový vyhybky, jestli si to dobře pamatuju. Tak a pořád to tady malinko stoupá, vlastně nevím kam, možná že potom dál do Svatoňovic tam už se zase sjíždí, jestli se nemýlím, asi do toho Červeného Kostelce a pak už budeme klesat. Tak, pořád nic. A jo, už tady máme očekávej 60, no, to bude docela záhul, protože ještě nevím, jakým způsobem na těch 60 brzdíme. Si budeme muset ještě vymyslet nějakou teorii a ještě úplně nevím jakou. No, viděl bych to asi na takovou celku jednoduchou teorii, že počkáme, než se nám to načte. A pak si nějak poradíme, no. Tak, viděl bych to tak, že to vidíme takhle a vypneme ARR-ko.
vzhledem k tomu, že to bude asi nejjednodušší, jak se s tím bude dát něco dělat. Si to hodíme regulárně do výběhu. Tak, za chvilku až uvidíme to návistidlo, tak si to trošku škrábneme, ono to má času docela dost, přece jenom potřebujeme to brzdit o nějakých ani ne 20 km, přes pro 70, ok, a to návistidlo je vidět úplně parádně. Tak, pomalu ale jistě nabrzdíme. To brzdění tady s tou brzdou ještě nemám úplně v ruce, takže možná to nebude vždycky úplně hladký, ale myslím si, že docela v pohodě. Tak, a pokusíme se nějak hezky zastavit tady v červeném kostelci s tím, že hezky. Mám na mysli něco jako čelem k tomu, co tam bude stát, by se mi asi tak líbilo. Tak, jinak v praxi máme být v červeném kostelci 18.49, pokud bychom dodržovali jízdní doby, jen tak pro info. Tak, už to hezky nabrzdíme, omlouvám se na ten kurzor. Tak a pokusíme se nějak pěkně trefit. Ono, čelem, říkám sice čelem, ale vidíte sami asi, že ono to úplně nevychází, nebo jako vychází, ale musíme fakt až k němu, nesmíme nějak jako o moc dřív, abychom byli celí, takže tak jako těsně čelem by to asi chtělo, ještě to povolíme. Tak. Takhle si myslím, že už to bude v pohodě, když fakt zastavíme u něj. Tak a povolil se hezky. Nádhera. Takhle nějak by se mělo zastavat, prosím vás. Tak, přitáhneme si to, otevřeme dveře. Brzdu ještě, ježiš, to jsem nechtěl. Pardon, byl omyl, já jsem se překlikl, to jsem taky nechtěl. Dobrý, to nevadí. Tak, a jak to vychází? No, dívejte se, úplně akorát. A jsme ještě nezastavili ani u něj. No, tady je to krásný. Ježiš, to je tak krásná stanička. Tak, no, rezerva jako prase. Tak, brzdu už máme, OK. Vykloníme se z okna, čekáme, než se zavřou dveře. Což tady krásně uvidíme díky tady těm klasickým Ypsilonům. A pak vyrazíme, zavřeli. Tak, povolujeme přídavnou a dáváme tam výkon. Jede? Vypadá to, že jede. Tak se vrátíme zpátky do mašiny, pokud nám nikdo nevisí ze dveří. Máme povolený, kolik tam máme. Je tam dost, ale můžeme tam dát klidně ještě víc. No a naší příští stanicí je Rtyně v Podkrkonoší, s tím, že nenechte se zmást, ještě budeme projíždět Rtyně v Podkrkonoší zastávka. Ale ta zastávka nás nezajímá, nás zajímá až ta další zastávka, oni jsou to obě zastávky, takže ono je to docela jedno. Tak, kolik pak tady máme, je tady taky 60, je to dobrý, ještě aby ne, když jsme na vjezdu měli očekávají 60. Tak to krásně můžeme zabírat. Tak, nebojte se, pamatuju si, že je tady 70. I po tom, co projedeme vyhybky, což si myslím, že nám akorát vyjde. Ukaž? No, nevyjde. Ještě uberem, přece jenom nechceme to překračovat. Počkáme, než projede celá souprava opravdu. Ukaž? Jo, v pohodě. Teď můžeme zabrat na těch 70. No a teď už se to budeme hezky česky hlídat. I jako obvykle. Tak přemýšlím, kolikrát už jsme se 754 jeli, ale mockrát asi ne. Tak, teď máme 75, dobře. Tak, jeli jsme s ní nějaký osobák na Vysočině, jestli se nemýlím, protože tam vím, že jsem říkal, že občas místo S jezdí, což je pravda, teda teďka už si neuvědomuju, ale myslím si, že pořád to asi nebude úplná fikce, občas je to k vidění. Tak, a teď teda máme 75. Jo, tak si to musíme hlídat, no když pojedeme těch 70, tak si myslím, že se vůbec nedostane. Tak do jednoho oblouku tady bude ale 60. A to je fakt jenom tady přes jeden prudší oblouček. On mě teda upřímně ani nepřijde prudší, no ale je tam 60, tak asi někomu, kdo tam tu rychlost dával prudší, přišel. Si to malinko škrábnem. Jenom takhle trošinku. Tak já si to zvolením nechám aspoň takhle, abych viděl na ten brzdič. Malinko. Tak a povolíme. Tak no, ještě to asi to přibrzdíme. Ono to tady přece jenom to tady docela klesá. Tak a máme tady taky pískáček. Předpokládejme, že kvůli tady tomu přejezdu, který teda v tom oblouku není úplně nejvíc vidět, to je pravda.
Tak, a tady máme 80, ale tak hezky schovanou, takže si ji musíte všímat. Tak, ono to tady stoupá, takže tam dáme pořádně. No, než to zabere, tak stejně bude celá souprava za. No, každopádně další zastávka už nás bude zajímat. A tam my budeme zastavit. Vůbec si neuvědomuji, jak tam vychází s délkou peronu, protože s těma čtyřma vozama jsem tady asi ještě ne. Ale myslím si, že by to mělo být na to dělaný, protože i z pěti to tady někdy jezdí, takže si myslím, že by to neměl být zase až takový problém. No, výbor. Tak, každopádně už jsme udělali těch 80, ale ono už tam není na tu zastávku daleko. Já myslím si, že tabule a tak jsou tady všude v pohodě, takže to neměl být žádný problém a minou bychom to snad neměli. Tak, doufám, že vám nevadí tenhle pohled, já vím, že je malinko horší výhled ven, než když bych to dal takhle. Ale já to mám rád takhle, abych viděl aspoň ten brzdič. Když už do stanice si ho dávám, abych ho viděl celý, tak tady aspoň takhle. Tak, no, ještě to není úplně 70, já vím. Ještě malinko škrábnem, dobrý. Tak, teďka už jsem si říkal, že nesvítí modrý světlo, jak s ničím nehýbu, takže si to nabrzdím. Teda, že si zmáčknu tlačítko a mezi tím mi stihlo houkat. Tak jo, tady máme mašinkovou 80, ale ta nás moc nezajímá a tady myslím už se někde rýsovala zastávka. Tak, s brzděním asi můžeme ještě počkat, no já už jsem si to radši malinko vzal. Abych se pak nedivil, až to tady na nás vykoukne za obloukem, jakože ono vykoukne. Tak, ale no, je tady docela vidět ještě. Myslel jsem si, že je to víc za obloukem, ta rovina je ještě dlouhá. Není to zase tak zlý. Tak, rtyně v podkrkonoší. Tak, už to můžeme i vzít i víc možná. No prostě musíme se pokusit zastavit nějak na konci, no. Asi nemáme moc na výběr vzhledem k délce soupravy. Tak a včas to povolíme. Tak. Paráda. Šup. Tak co, myslím si, že jsme zastavili moc pěkně, těsně před tabulkou a co, vlezl by se... No tak, ten vůz by se nevlezl ani náhodou, vlezl by se dopředu. Ten vůz by se ani dopředu nevlezl. A to jsem se díval, že je to tam fakt psaný až do Trutnova, někdy i z pěti vozy. Což teda asi je to v praxi delší, no ale tak jako dívejte se. Já myslím, že jsme se trefili krásně, fakt úplně parádně. No a z pěti bychom měli problém, jo, možná kdybychom to vzali fakt úplně na kraj a... No stejně si myslím, že bychom se nevešli, ale to nevadí, no. Otevřeli se nám tady dveře vůbec? Ne, otevřeli. Ne? Tak ne, prej. To nevadí, tak ještě chvilku postojíme. Ještě už ani ne, ne, to jsem nechtěl, já si to vždycky omylem nabrzdím, pak to musím zase povolit. Tak, každopádně to povolíme a vezmeme za to ještě dřív, než se to úplně povolí. Tak, já doufám, že tohle máme povolený, dobrý. Tak, už to nebudeme vůbec šetřit, no a naší příští stanicí je stanice Malé Svatoňovice, kde to pro dnešek zapíchneme. No a potom tam jsou ještě Velké Svatoňovice a ještě jedna zastávka v Trutnově. No a pak už je Trutnov, kam můžeme dojet příště, pokud tady bude aspoň 150 lajků, což ale věřím, že bude. Takže si myslím, že tam stejně příště pojedeme. Tak já vím, že jsem mohl dát nějakou jako trochu náročnější metu, ale tak když se tady chci projet i sám, tak proč bych si to dělal, že jo? Tak, přemýšlím teďka, jestli tam byla 70 nebo 80, tam byla 80, myslím. A tady bude zase 70, OK. Není problém. Tak, a co pak budeme mít na předvěsti? To si rozumíme za chviličku, a teďka už si můžeme dát pohled možná nějak trošku líp, to je pravda. Ukáž volno, je to dobrý. Tak, každopádně na těch 70 už to můžeme hodit možná do výběhu. Nebo nechat jenom nějak trošku. Tady si úplně neuvědomuji, jaký je sklon do stanice, to bych teď kecal. Fakt si nejsem jistý, ukaž. Ale vypadá to, že nám to tu rychlost krásně drží, takže možná to i malinko klesá, protože fakt vidíte, že úplně přesně držíme těch 70, ale fakt úplně. Jsem ani nečekal, že se nám to tak bude dařit. A na vjezdu máme výstrahu. Tak, takže jedeme asi dorovna. Krásně nám to tady valí.
A tady je, myslím, tady je asi 70 pořád, tady to myslím není nějak omezený do stanice, no vlastně v tom, ne Poříčí, co to je, Červený Kostelec, pardon, v Červeném Kostelci, tak tam je taky 70 do stanice, jestli se nemýlím. Tak a vjezd je tady úplně šíleně daleko. No a tady máme rovinku, OK. A jsme na Zhlaví. Tak, předvěst pro 50 nás zatím úplně moc nebere. Páně se já si to zazdám, tak nějak na ten brzdíč vidím. A můžeme jít pomalu, ale jistě do brzdy. Tak, perony jsou tady dlouhý jak něco, takže úplně v pohodě, můžeme zajet až někam dál. Hlavně ať jsme hezky před budovou, by to chtělo. Tak a tady ať pobereme to místo, kde je nejvíc lidí. Takže někam kousek za budovu si myslím, že je to OK. Tak. Tady bych se nebál i s těma 5 vozama, tady bych se nebál asi i s 8, no i když. No, dobře, tak 8. To už je asi přehnaný odhád, ale myslím si, že semka tady zrovna byste narvali docela dost. Tak, ukáž, kolik máme vzadu rezervu? 2, možná skoro 3. Jo, OK, tak tady mi se 8 určitě vešlo. Každopádně my jsme dojeli do malých Svatoňovic, takže tady to pro dnešek zapíchnem. Pokud se vám video líbilo a chcete další, nezapomeňte hodit palec nahoru. Pokud se chcete na něco zeptat, tak se ptejte do komentářů. Odkaz na mapu jsem vám snad dal do popisku videa, jako to teď mám ve zvyku, no a budu se těšit zase za týden. Takže čau čau.